Panie znowu, Desert i Misse, což je u třetího dílu naší let's play série na hru Devil May Cry 5 za Virgila. Doufám, že to je ta mise, ano, desátá. Ale vypadá úplně stejně jako ta, co už jsme dělali, tak co to je? Tak, jinak Virgilovi jsme dali jiný ohos. Dali jsme mu tak ten deluxe ohos. Takže uvidíme, no. Dneska možná dáme zase hodinovku. Protože bych to chtěl celkem dohrát. Jakože neříkám, že to je špatný, jo, ale prostě jako co chcete. Kolik chcete mít dílů ze hry, vole. Co jsou úplně stejný levely, úplně stejný animáci, úplně všechno, akorát hrajete za jinou postavu bez příběhu. No, je přijde celkem debilní, ale... Tak jo, podrčíme to tady zase. Já bych vás chtěl poprosit, pokud jste tady nový, tak rosteme. Takže pokud jste nový, tak bych vás chtěl poprosit o odběr, po případě o like, pokud se vám tohle video bude líbit. Protože nám teď zase stouply čísla, za což já jsem rád. Aspoň trošku zase rosteme. Může se tenhle kanál zase dál posouvat a tak dále. A za to jsem hodně rád. Kurva. Ty svině zajebana. Jo, tady ty točící, no, ty nejsou moc. Takže my bychom se už přesunuli tady z Devil May Cry na Far Cry New Dawn. Ale... doufám, buď toto dohrám dnes v tomhle díle, nebo až v dalším. Jako co jsem koukal, tak nám chybí hodina něco, jo. Ale... mohli bychom to jako stihnout, no. Už v tomhle díle nejspíš dohoda. No, uvidíme, jak nám to půjde. Jak nám ty levely půjdou, či nepůjdou. Může nám to jít různě, že jo? Může tady na něčem totálně vyhořet. Nebo taky to můžu projít i rychlejš. Takže těžko říct. Já nevím, proč si furt farmím ty orby, jako, ale... jako hoděj se, že jo. Tak. My jdeme dál teda. Vidíme, co si tady pro nás Devil May Cry připravilo. Já už si to teda moc nepamatuju, když jsme to točili nedávno. Tak jsem hold trošku blbej. A už si to nepamatuju, no. Ale... hazej. Bohužel no. Začali jsme točit Far Cry 5, já se začal věnovat příběhu Far Cry. Pak jsem vypustil z hlavy příběh Devil May Cry. Což takhle to má podle mě asi hodně lidí, ale... no, uvidíme, uvidíme. Tak, odrtíme vás to Yoshi trošku.
Bílý orbíky, já nevím vůbec, na co jsou ty bílý. Modrý jsou na zdraví, červený jsou na to, abyste si mohli kupovat ty věci svoje, nebo ty věci, co potřebujete. Ale jako ty bílý, to vůbec netuším. Tak, já si otevřu pití jenom. Když si to doplní třeba celý zdraví oproti tým modrým. Nebo jak to funguje, netuším. Ještě tady mám kamaráda, no tak to tady zdrtíme, jsme rychlejší než oni, tyhle si dají do toho kubíka. Takže to je potom problém. Vůbec netuším, no ty bílý orby. Vůbec netuším. Jsem blbej, očividně. Aj. Červený, podrtíme taky pořádně. Už konečně slyším ten soundtrack. Jo, Virgil má hodně povedený soundtrack s Nerem, no. I ten Včkův se mi celkem líbí, no, nebo jako celkově ten soundtrack je jako pozitivní na té hře a dost se mi jako líbí celkově v celé téhle hře. No a v DMC Devil May Cry to ani nemluvím. Tam je taky hodně povedený soundtrack, soundtrack od Combi Christu. Do prdela. Takže tam je taky hodně dobrý. Ne. Fak ale. Kámo, jak to mám doskočit. Ale kurva. Aha, dobré. Mě chtěl jenom, vole, nasrat Virgil, vole. Tohle je nejhorší, vole, co může snad být, vole, procházet tady ty hovnám. Tyhle píčoviny, vole, procházet, vole. Tady ty vole, co se sklapujou vole, na to mám úplně nervy vole, ale dobrý, proběhli jsme to. Speedrun vole. Speedrunuju tu hru vole, sedu na to vole, stejně tady není žádný příběh, nic. Drtíme. Pohoda, dáme panové, pohoda. Tak. Já nevím, proč rozbijím ty modrý orby, jako. No ani nevím, proč si beru ty bílý, jako. Čemu, víte co? Už se zase setkáváme, pane Urizen.
Takže to jenom trošku pohrotit, no. Jako Horizon, tyhle, to nechápu prostě. Až se nám prostě postaví jako normální, no píču. A on má ten svůj krystal, a on nejde prostě skoro rozmrdat, mi přijde. Štej, no to co mám za dát, píčo, 1000 kombo. To je, vole, vyklikal celou klávesnici z myší, vole. No, tak nějak jsme to rozbili. Nějakým zázračným stylem. Tak, já se napiju. Necháme mu tu exkluzivní barvu. Si něco nemůžeme vylepšit. Tady bychom měli mít Elrn. Tady bychom měli upgradeovat. Jo, takže tady už je jenom dva. Ale se budou asi ještě rozšiřovat. Takže tak. Jak bych vás chtěl poprosit o sdílení mezi kamarádama a takhle. Jde hlavně o to, že jako 129 odběratelů je krásný. Nebo 128, nebo kolik máme. Ale když už vás tady takhle hodně, tak bych vás chtěl poprosit, kdybyste mě nazdíleli, tak bychom spolu ještě víc vyrostli. Což by byla rozhodně pecka, byl bych za to strašně moc rád. A všechno se může zkusit, že jo? Takže pokud máte nějaký kamarády, co sledují hry, hraní a takhle, tak sdíleníčko a můžou se přidat do naší party. A bude nás tady zase víc, což by bylo fajn. Bylo by to hodně fajn. Tyhle, tady domy si fakt nemám rád. To je v tomhle baráku, ty vole. Prostě, vole, tady jsem se úplně ztratil v tom baráku, už tisíckrát. Přesně to hajto. V téhle budově jsme se v originální kampani zatoulali. Takže... uvidíme nám, co vymyslíme. Kam nás cesty zavedou. Nebo nezavedou. Tak jo, rozsekáme to tady. A my už nezabloudím.
Ještě rozbijem tohle. Co se tady úplně složí, ta budova? Jako... Ale kurva... Ale no tak... To jsem teď pro vás chvíli chtěl mít pokoj, chlapci. Určitě tady pobrkníme, no. Mazej. Tak. Orbíky. No já si půjdu tam, kam jsem měl. Což je tudy? Tak co vy hoši, je zase tady. Hej, mizící smrt, mám to za. Ale pro mě je žádný problém. Třeba bych zmizel, běž pryč. Tak, zase ty vole nějaký vole parkourování. Ach jo. Kdyby třeba ty vole měl Včko takhle ještě další odbojníka, takže by tam vlastně byly čtyři zvířata, dvakrát Včko, ty vole no. To je halda no. Ten soundtrack je geniální. Ten soundtrack mě fakt hodně baví. Tak. Mazej. Ale... No prostě Virgil dá, vole, já to tady chci rozbít. On najednou jde ničit úplně něco jiného. Pohodně, asi nejsme ho trošku sehraní, no. Jako jsem byl třeba s Dedlerem nebo Večně nebo Dantem. No, ale problém je ten, že v DMC Devil May Cry hrajete jenom za Danteho. Kde ten Dante je trošku emo boy, dá se říct. A má tam černý vlasy, vůbec si nemá šedý. No já na něj vsedu. Si to nabiju. A teď tě tady zdrčím bráško, teď dostaneš hity. Teď dostaneš výdu.
Aha. Dej mu už. Ten hit, ten hit. Ten hit. Tak. Měj se. Jednoduchý, dáme, panové. Jezu. Tak dál. Mise 12. Ty vole, ale už dost. Ale že se to dá zničit. Že to je tam dobrý, jo. To prdele, tady ten zmrt není dobrý, vole. Tak. Ale to trošku speedrunu, ale tak jako, co mám dělat prostě. Tak jo, budeme muset doplnit krev. Tady. Jasný, tohle nemám, takže... Běhnem sem. Vemu tady... Tady tu svini. Ha? Dám jí sem. Tak jo. Tím pádem jsme se dostali sem. Tady to proběhneme. A budeme si zalejt tu suchu krví. Ale. Kdo to přišel na návštěvu? Tak, já mám to drtit. A my jdeme zase zpátky, to nechci. Jasné, pište mi na Discordu, čeče. Potřebujeme jít tudy. Jo, to jsou ty problémy. Nevypnete si Discord, pípá vám to na pozadní, vole. Ty vole, všech tudy jsem se šel, tak mrdáti.
Tudy jsem přišel. Ano, šli jsme tudy. A došli jsme sem. A kam mám jít tady, vole, vykretení. Šušušumaria. Tudy, že jo. Tak jsme šli dobře, jenom já jsem píčo. A to už se tak stává, dámy a pánové. Já jsem prostě krypal hod, no. Tak. Tak už nám teče ta krásná krev. A nedá. Teď si to poskládám. Ty vole, kam furt chodím, vole, já jsem úplně zmatený, do prdele. Ty vole, tak mrdáme. Ne, já měl jít, vole, no, no já jsem úplně v prdeli už. Vůbec nevím, dáme hlavu, ale vůbec. Ty vole. Tak jsem kokot. Co se normálně ztratil, vole, ve hře, která je lineární. Pohoda, no, tak. My zatleskej, ty vole. Bože, ty vole, no. Tak jsem trošku kripa. Já se z toho pomrdám, fakt vole. Tady je úplně stejné, já se to jistě jinak ztratím prostě. Já mám dost už. Já mám dost. Vede tudy, takže mi to bude muset vzít někudy tudy. No ale ty vole, když to je ničová. Vůbec jsem nelez, ty do trka. Tak. Dobré. Jo, to nemá vůbec do srdce. Nebo tepnu, vole, či co to je, vole. To tam zase vteče. To zase takhle si jede dolů. Tohle se víc otevře. Ty ve, tam už by se podle mě vešly, ale... Hej.
Ty vole. Píčo, vole. Mrtku, vole. A? Já vůbec nevím, proti komu bojuju, vole. Já tam vždycky vidím jenom tu modrou, vole, svítící barvu, vole. Já nic jinýho, vole, skoro. Další srdíčko. Naplní se krví. Ne, hej, já legit nevím, jestli to je srdce, ale ono to tak vypadá, jako pumpuje to tak divně a... A tohle sypnem. Berem. A kam teď? Teď už je dokonáno. Dílo. Čekaj, teď už bych se tam vešel, podle mě. A jakože to je nějaký vchod, jo. Někam. Už ta kamera se mnou vždycky tak vyjebe, vole. A já nevím kam, vole, co tam najdu. A mě se tam nechce hlavně, takže... Fuck it, jo. Já jdu, vole, po svých. Někam, vole, do hajzlu. Takže smíte. Tak, dobré. Tak to vyskáčem, no. Jsme vole na nějakých vodopádech, vole. Tak na ní seru, vole. A kurva dra. To je pičus, vole. No, už jdeme proti Urizenovi, takže to jsem docela zvědavý. Jestli ho rozmrdáme nebo ne, no. Ty vole, má to jsme chlapela, vole, debilní, vole. Já to sere, vole. A ten můj rytíř, vole, tady úplně dělá co? Ten dělá úplně hovno, vole. Na urizená, hele. Ty pičo, dej mu ten hit. Wow. Urizen is fucking down. Takže konec hry, ne, dáme panové. Ach, můj bože. Customize. Když bychom dali ještě jednu misi. Já nevím, jestli se chce, ale... Krásný, máme všechno na stovku. Start mission a jdeme na to. Hmm.
Schválně všechno na stovku, no, ale to je pohoda. Jsme se vyupgradovali, vole. Badass. Borec vole se ani nestihne, vole, tady píčo zotavit, vole, a my už ho tady skládáme, jako. Tak. Jako já tady to tak drtím myškám, že jako dáme panové, bych se ani nedivil, kdyby potom při Far Cry by tam již přestalo fungovat, třeba na zaměřování nebo na střílení. Protože já tu myš tady tak drtím, že ty kokos normálně odpadne. Tak. Bráško. No to zabijem ho. Tyhle, se tady začne píčo mrdat do vole toho svýho vole tvaru. Ty vole tady lítají jako dobrý, no jatka ty vole. Smoking sexy style. Ten umím nejlíp, dám na pánové, ten umím nejlíp. A ještě jeden teda, no. Tak jo. No přemýšlím, jestli dáme ještě misi. Nebo už ne. Jako mohli bychom... Ale nevím, jestli se mi chce. Ale tak. Ne, co tohle je za misi vůbec, ty vole. Ale tak nevadí, dáme to, zjistíme. Urizen je teda mrtvý. Díky bohu. Co je tohle, ty vole? Já už vím, co tohle je. Tohle, vím, že jsme šli s Zvéčkem v původní kampani.
tady byla taková skříní, která se... No dobře. Tak tady to prej bude jinak. Já už ani nevím, že tady nějaký boss fight byl, jestli tady za Včko byl. Já nevím, že tady byl prostě nějaký portál či cosi, ono se to potom otvírala. Že by tady byly jako nějaký bossové, to si nevybavuju úplně. A i když jo, možná jo, ano. I když to možná jenom klipo. Tak. Ty vole, borec vůbec není, borec už je prostě mrtvý, víš. Kámo, co tohle je? Vůbec neví prostě, co se děje tady. Tohle tak ať neví, jakože. Co to je za gorilu? Vůbec vole, to se ani netroufne ten vole, chcípnul dřív vole než... Ne vole, teď ne, běž pryč. Tak, já si ještě dobiju. Tak. Kdyby jako víte co? Aha, tak... Už pohoda praj. OK. Tak, jo, ale co se bude dít teď, to vůbec netuším, jako jestli tady budu běhat jenom takhle furt dolů, ty vole, tak to se mi úplně moc nechce. Tak ty vole, tohle je zase co? Já vím, že jsem to točil, ale už jsem úplně vole vymletej na to. A co budu skipovat vole ty kaceny vole, že se to otvírá, to mě úplně uprdele. To se vlastně to vždycky jenom rozevře ty vole. A hovno z toho, wow. Ano, chápu. No to je, že se nám to tady, jasně. Tyk běží prostě, no. Tyk nemůže běžet, ne, tak rychle z toho kopce. Abych tam dal ještě jednu mysl, ale... Já nevím, co tam bude nebo nebude. Ty prostě ji pustíme a uvidíme, co bude. Už tam bude boss fight, tak ten klidně zandám. Ale to je prostě pokračování tohle. To nevím, jestli chci jít, jako. Že to je docela dlouhý, ty vole. To a tak. A ještě tady to dáme, no.
Co bych pro vás neudělal, dámy a pánové? Co já bych pro vás neudělal? Ty to je ta vole skurvená vole mapa. Kam tohle tak nemám rád. No prostě vole. Ty pičovina vole. Ty vole. Kámo. To je prdele. No, jak pán, ty vole, jsem to speedrunnul. To píči, no, jistě. No, ale to je nejhorší, vole, co se vám může stát. Just, zajebe jsem dolů. Jsem stále i v původní hře, vole, bo neumím chodit, vole, bo jsem úplně retardovaný. Ty retardovaný kripla. Kde jsem bylo? Tyhle, doplní mi to zdraví, bo já tady jinak asi zdechnu. No já vůbec nevím, jak mám píčo projít, bo a tohle třeba. Nebo teď se nám to možná otevřilo dolo, no. Čo, dobré. Tady píčo to prostě prospídím, vole, jdu do hajzlu. Nezajímá mě to tady. Je to tady fucking debilní, vole. Ty piču, aký speedrun. Akože, aký speedrun jsem zajebal, ty koktko? Tak. Já nevím, jestli na boss fight je lepší používat ten jeho, jakoby dá se říct, rage mod, nebo tady toho ducha. Ale asi spíš ten rage mod, no. Tak. Hop. Zase tady ta svině. Jakože já se furt sbírám ty orby, jo, i když jsme vylepšeni, takže bych je už asi sbírat nemusel, no. Ale furt je sbírám prostě. Já nevím proč. Jediný, který mě teď zajímají, už jsou jenom ty modrý. Tak vole, proč sbírám furt ty červený? Mrdáme? Určitě ano. Já vůbec nevím, vole, co to je, vole, tady ty. Píčo, samo bombardovat si ty píčoviny. No nepůjdu zase dolů, ty vole, všichni to bys nepřišel, no. No, asi. Jako boucháš, ty vole, ty debile. Virgil je, ty vole, masterfuck, že jo, ty vole, někdy.
Tak. Destroy this shit. Tak, dáme vám tady pořádně bídu. Tak. Užijeme si soundtrack trochu. Když u něj uslyšíte Mindfulness, zde si klikání vole na myš, bo jsem úplně retardovaný, ale jinak vole, tady tu hra neumím vole. Než jenom byli drtit vole k vesnici. Tak jo. No děláme tady tu misi. A vrhneme se na finále nejspíš, ale to bude až v další epizodě, protože to má 20 misí. Jako originální hra. Takže tady děláme tady tu a vrhneme se příští epizodě na zbytek. Kam běží, vole, ten debil. Zajímavý. A jako co s tím jako mám dělat? Ano, další nemá asi. Krása. Nečekaně ty vole, vůbec jsem to nečekal, že by... Sem? Přišli animáce. To je neskutečný fuzí, to píč. Ty vole. To je tady co bylo. Tak. Dobré. No, jistě, vole. Tak, vole, vy dostanete takovou bídu. Kámo, tak vole, co tohle je za boss fight úplně jednoduchý, vole, s tím modem. S tím rage modem. Úplně. S dáme, panové, úplně S. Tak jo, 15. mise. Uvidíme, co bude další. Na tom to zapíchnem, no. Virgil. To je prostě na 4 epizodky, ty vole. Tak jo, dáme, panové. Tady to pro dnešek zapíchnem. Díky moc, že jste koukali. Uvidíme se u další epizody tady z Devil May Cry za Virgila, kde už tu hru zapíchneme. Takže díky, že jste koukali a u dalšího videa zase nazdar.